No. Otevřít. Matias. Aha. Aha. Tak je hodný, no. Mňam, mňam. Ne ručičky. Mrkvičku, mrkvičku, tak. No, budeš dobře vidět, mají v nosu. Ne? No, dobrý to je. Dobrý to je. Na to máme ten ubrousek tady, viď? Zamávej tátovi. Tak, do ručičky pěkné. Tak, no, všechno omatli. Tak, na židličku. Mňam, mňam, mňam. Tam. Narovnej hlavu. Matias. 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 Tak, jo. Jedinky. To je práce, viď? Tak, mňam. Ne? Pošlem babičce, zamávej babičce, tak. No ty jsi dobrý chlapček. Třeba někdo myslel, že to bude jíst.